Zdravíčko, dámy. Koláčterec. Ticho. Zdravíčko, dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa a jelikož jsem předchozí dvě videa nevyhrál, myslím si, že to bylo dehydratací, nalil jsem si tady vodičku, mapu jsem vybíral já, jsou tady kluci a jdeme na to, nebudem to zdržovat. Čau. Počkej. Jo. Tak jo. Ale... Tak full ne. Pálit, to vypadá jednoduše, ne? No, jednoduše jo, ale ne full. Ale ani ne málo. Vám, že jsme na tom stejně. Krucina, skoro na dva. Jo, na dva! Na tři. Robine, to nebyla dehydratace. To není hydratace. Ne. To nebude, no. Já jsem zase, jo, prostě drama na začátek, rozumíš, dal jsem vám základní náskok a teď si ho musíte prostě udržet, jako jo, už je to bez varování, už je. 1, 2, 3, 4. Krása. Předpokládám, že zase nenatáčíš, jo. Natáčím. Krása. Bude možná Robine málo alkoholu. Myslíš? No to se mi nestalo, co se mi stalo, ty vole. A dva Robinku. Taky na dva. Tak jo, no. Jenom Robin. Robin dává náskok, nebo ne, já to chci stáhnout postupně. 4, 3, 2, 1. A pak už bude jenom jedna až do konce, chápeš? Ej, mě to neukazuje šipku. Mě taky ne. Musíš prostě odhadem, no. A sakra. Dobrý, tak to. Jo. Super. Víte, já vám něco povím, no hej, to je pod tím. Jo, já už to vidím, já jsem měl vlastně dobře ve výsledku, no já to taky, snad no. Ne. Dík. Za málo. No počkej, ale to mi nevychádza, jo aha, vychádza. Kubo, ty to víš úplně celou dobu, že jo? Co? Že je to ze spolu. Ano. A nemůžeš svým kamarádům, dobrým kamarádům, prostě říct. Já jsem vás neposlouchal, kluci, sorry. Hej, co se mi stalo? Na 7 je docela dobrý, no. Vy jste to nikdo neviděl, že jo? Ne. Mě to z toho tunelu přede mnou, tak mě to vykoplo sem. Tudy, někde tímhle místem, hej, tímhle, tady někde musí být díra, ty vole. Jo. Máš rád díry? Já to... Voda to možná zhoršila. No hej. Dámy a pánové, a tady vidíte, jak to Robina vyjde. Barbíku, nejdeš úplně do díry, jo? Já jsem to chtěl čít. Ale máš druhou, první, druhou mapu, co jsme dobrý. Hráli. Nebo první vlastně. Ty vole. A stejně. Pohodě. Ach jo. Robin říkal, že bude jednička, tak jednička od konce. Mohli bysme to dát no od to bude, začátku. No. Ne. Se ukáže pravda. Co to tady je? To nerozumím tomu. Jo, už to vidím. Aha, tak jsem to nepochopil, asi správně. Tady se nějak dá dostat tam nahoru. Ty se dostaneš, když to objedeš. No to mi je jasný. No, to. Hej, ale já končím tuhle hru, hej. To je konec, prostě, konec. No, ale ty... Bože. Idiotská blbá koule. To není kvůli. No vole, ono to skočí. A 6. No, tím bych se moc nechlubil. No i ty tam ještě nejsi. Aha. Že ty se z té vody přepil. Asi, ne, já jsem si možná ještě nenapil, to bylo ono. Hele jo, teď se napiju, koukejte a doženu vás. A bude to ještě horší. No. Už se jdeme hezky stejně. Tak trošku pokouříme a bude to dobrý. Bude ves tak na jeden. No již ne. No
nejde asi. Ne, ne, to je bait. A co tohle, to je taky bait? Jaj, co to... udělalo? Kuba má stejný nápad. Nech mě bait. Těžký, to je docela dobrý. Sousede, to se nám to zastavilo pěkně na hovno, co? No já jeden v obětu. Já zkusím, ne, neskusím, no... Možná ještě kousek? Ach, jak Robin pojede pryč úplně. To je fajn, nedostatek alkoholu. Je to moc vody. Já moc to vody. Nebudu hrát. Hej, a já ten začátek udělal tak jako, že jako jsem si říkal, psychika mi nedovolí prohrát prostě. Tady prostě je to jednoduchý napad, když to je magor, takhle vyjedeš sem, sem, no, teď si jedeš sem a dáš to na dva, no, a je to. Díky, Kubo. Je to buglo. Ne, to si střel do mě, víš? Já jsem tě podle mý kamery minul. Ale podle mě ne. Tak odjeď. Boj se. Jo, Robin už je v cíli. No, ti říkám, že jsem se napil, že jo. Kubo! Ne. Jo. Máš čtyři. No super. A šest, super. Já bych rád zdůraznil, abyste se koukli, na kolik jsem tuhle jamku dal. To na dva, na tři, ne? Myslím, že na tři, no. Tak já nechávám náskok tím slabším. Jo, vidí, já taky, že když jsem to říkal na začátku. By mě nikdo mohl dohonit. Takže už nemusíš, Kubo, to dělat, jo? Příště. Ne? Nemusíš. Dobře, promiň, já jsem mluvám, já jsem chtěl víš... Stejně ztrácím mohl. 10, abych nebyl poslední, jako to je nereálný prostě. Že? A kde je? Tady někde bude, jo, už vidím. Jo, já už taky. To vidím. Ne, no samozřejmě, že to napálím moc, že jo. Kuba to dal na jedna. Říkal jsi, že nemusíme na tři, super. No, teď, já jsem myslel, že ještě jednu hru to jako miláme, aby to nevypadalo tak blbě, že jo. Aha, to máš říct dřív? No, tak jsem se, tak jsem to dal na dva jenom, tak to je jedno. Taky na jeden. Ale to jsou slušný. Signaci, jo. No, protože jsem nepochopil, jak to funguje, že když tam malou, že mi to tam dá. Chápete? Proč to tady takhle to se kouzí? Ty vole, sousede, umřeš, ty vole. No, umírám, no. Kráso, no, to načasovat nevím. Ne. No, když mi to odpálí zpátky tohle. No, jde to najedna, když se trefíte dobře, jako třeba dobře. No, Kubo, podívej se, kam je to hodilo. Kde seš? No mě jsi ten váš? Čurák mě vyťouk. Ne. Já jsem hoši to měl na jedna jako úplně. A ten a blbec tam hodil ten park. Kláru. To si já. Hele zase, Rubík pojď. Ne to. Sigi, boink. Škoda, to bude těsně Robin, to bude těsně. Ne, opovaž se. Co se dostane taky přes palice ještě? Ne, už jsem jí dostal. Stačí. Ježiš, já dávám moc velkou, vole. Boing. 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 Dobrý je to, na 4 no. Mohl jsem to mít na 2, ale tak... Moc to nestahuju, upřímně. To už nedáš. Co se tohle tady zadílo? Taky jsem to také chtěl čít. No, ono to jde, ale... Kdybych nebyl debil. Jo, já taky jsem nebyl. No to jde na hole-in-one, hoš. To jde na hole-in-one tohle jako. Nejde. Na ale hole-in-one to nejde. Jde? Ty musíš nasměrovat, takže nejde. Čum, kde jsem skončil a měl jsem jeden šťouk, jo? Sakra! Hey, kdybys tam počkal, bych tě možná šťouk, no. Já jsem zase se bál, že mě někdo vyšťoukne ještě dál, víš? Zajď, to takhle. Šlo to vážně. Na dva, no. Na jeden to na dva šlo. To šlo, na jeden ne. Šlo.
já skončím, vole, doslova milimetr před tou dírou po jednom jedné střele a on mi řekne, že to na jeden nešlo. Vidíš, no ale dal jsi to? Nedal. Prostě tady jako počkej, co? Cože? Takhle a jeden, vole, víííí. Aha. Oh shit, oh shit, oh shit. No tak to, ou, oh, ou, oh, ou, oh, pěkně. Je! Yeah. Na dva pěkno. Ši, já se asi... Špičku byl. Kde seš? Tady. Se jak to seš na startu? Protože jsem se šprajc ve vodě. A to dokáže pouze soused. No to jo, na to, že tě to vede. Soused, co to děláš? No to by mě zajímalo, co to dělal. Hej, a jako to vodí úplně nejhůř, ne, ty vole? Jo, no, tady jediný objekt. Jediný perníček. Hele, jak to přepálit? Hele, jestli tak, neskončím v tomto videu poslední, jak to beru jako totální výhru pro mě, prostě. A stahuju no, to statečně, hele. Už jenom o 7, no. Asi. Okay. Asi. Jo. Mě by zajímalo, co jsou ty svítící ty. Aha. Čau, babíku. Ne. Kam jdeš? Jo, mě ten trpaslík idiot hodil úplně kam. Ne, ne. No tak na 4. No, ono to šlo spodem. Krucinál. Je, sousede. Oh. To si děláš srandu, ne? Takový pěkný nástřel jsem mohl mít. Eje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 j
Po studničce tady. To nevím, co je po studničce. Ale 10 nad prvním, to nedám asi. No. Na kupovi to docela jde. To je na prd, no, to nejde na jeden asi. No, jde, ale nesmíš dát tak velkou, jako jsem dal já, protože... Jo, ty si myslíš na bok vlastně, no, tak to radši budu... Pojedu asi tak, jak by se to dělat mělo. Tak to jo. Víte, že hoši? Já vám něco povím. Nebo radši ne. Jsem to pojebal. Jo, já už jsem... Dík. Dík. Na dva. Já na tři, no, ale... A díky si Gimu. Jo, já, ale ty jsi taky štěuknul dobře. Ty jsi nějaký štěchno dobře, víš, dobrý. To jsi se odrazil. Ale proč je Robin mlčí? Ale. To se soustředí. Nebo? No, koment. Mhm. Jo, tak jak jsem to udělal, to nedělejte. Mhm. Na tebou. Vykale je dobře. No jo, já jsem vás to trošku odbejtil. No na tři. Kurčina, já to přestřelil. No, jsi na tom stejném mítě, no. To jsou se dobrý. A na dva je pěkný. A to jsem to přestřelil, než jsem chtěl. No o sedm, ale bacha, ale soused jako... Kurt. Klid, jo. Dvě, a jakou cestu si zvolíš? Říká asi... Asi úplně šumák. Tam ta... Ta jedna je lepší. Já jsem přemýšlel, že bych to střelil úplně na jinou dráhu, jestli by to nevyšlo líp, ale... Co to bylo? Co bylo? To není. Já ne, já teď dojel. Ne. Tak jsem sem nechtěl. Sakra, teď to bude ono časování. Ne! Já se tím mlátit tam a zpátky, aha. No, a mě to vrátilo. Ještě jednou? Ne. Škoda. Teď jsme zase vyrovnaný už jako no, jako s těma jamkama. Ale Robin je furt dole. Jsem, no, stahuju, ale málo. Robin začal střídně mlčet. On se začal soustředit. Tady asi jako nevymyslím. Kde trefí strom? Oh, na volžišťáky.
vole, no ono to bude vracet. Ty krásu, kdyby to vyšlo, tak to je na dva. Já mám na tři, no, ale... Já taky. Tak mě to hodil zpátky, já jsem myslel, že to učurám tam s tou venku naproti, no tak nic. Robine, Robine. A Robin? To se už nestahuje moc. Neptejte se. Ale i Kuba tady trošku ztrácí, tak je to dobrý. Dost ztrácím, kluci. No. Dost, jako sedm. No dobrý, tak jako já šest, víš, tak vole. Já jsem to chtěl očurat trošku, ale... Jo, jo hele, to. Jsme těsně za Kubou. Relativně. Moc nechybí na Kubu. Se mi líbí. Tadyhle by mě mohl někdo trefit, mohl bych ušetřit nějaký šťov. Kuba ne, ten si jede, vole, rovnou vole pro hole in one prostě. To by taky ne, kusí, ale... dobře. Ne. Tak já jdu dál. Joj, super. Jo, dík. Ještě někdo? Zase já. Dobře, pojď. Kuba, tam souseda dostrka vle jeden, vole. Ach jo. A je na dva. No, super. Tak. Po druhý si mě netrefil. Hade. Kubu stahujem, tyhle, ještě. Ještě. To je bídná hra, tohle. Je dva. Je jo. Sigi, já tě zabiju, hej. To je? Co se tě stalo? Prostě tam... Jsme hey, viděli zkratku, víš, se Sigi. No, ale o mě vyšťou. No. Boje. Víte, že hned ze startu se dalo dostat hned k jamce? Asi jo, no. To tady asi nemá cenu čekat. Krucinál. Je to vrací tam. Kvůli tobě, já už bych tam byl, já bych tam byl třeba na dva. A ne, Robin mě vystřelí až na Mars. Ale tohle se mi líbí, kluci, tak to můžeme pokračovat dál. Takhle to. No, jak to? Už toho moc nezbývá, takže. Proč mě to vrátilo? Sousedničku. No, na osm. Ten bodíček jsem srovnal. Pět bodů nedáme teď na poslední jamce. No, nebuď si taky stej. To je pána jednoduchý jako řešení, no. Já, dobře. Pr na dva, no. Ale jistota. Já bych to radši pryč. Ale Herbík jede dobře, je. Hele. Jsem ještě trošku vejš, to taky na dva. Tak jo. To jo, no. Tak na druhý místo. Sedím ve dvou. Mně došlo, že to vlastně natáčím já, takže... Robin no. Opět prohrál. Tohle video možná nebude zveřejněno, vlastně zrovna poruší soubory. Moc vám děkuju, že pokud jste ho viděli, tak jste ho viděli. A vyhrál tady někdo, no prostě. No, takže... Ale pokud chcete podpořit smutný Robina, dejte si odběr a příště se na viděnou. Čego. Čego.